Zkouška, zkouška, raz, dva, tři. Zdravím vás, fanoušky, YouTube, komunity. Jsem Řízek a mám do svého maskota. Jsem svůj kanál teprve založil, že? Proč jsem ho vlastně založil? Jak je to možné, že jsem ho založil? Dostal jsem k Vánocu novou kameru, že? A je fakt dobrá. Tomu novej, ještě lepší stativ. Tak jsem se rozhodl, že by měl taky něco přispět. Názoru mám hodně, tak proč ne? Pustíme se na to. Už mám taky lampu, že jo, vzadu, hezky svítí. Co vám můj kanál může nabídnout? Pokusím se dělat různé skeče, že jo, pobavíte se, že jo, pobavíte se. Je to, že mám vlastně tmu. Svítíme. A nejenom skeče. Taky si můžeme popovídat. Vystám také pro vás sérii, která se bude jmenovat Šprechen. Tam bychom si mohli říci nějaké rozdíly v jazycích, v mém případě by to byla angličtina, němčina, možná slovenština, ale také ruština. Je ta zlegrace se o těchto jazycích popovídat. Také je jasné, že budu točit nějaké ty vlogy, protože bych chtěl něco vám přispět do světa. Protože by vám chtěl něco přispět, něco vám darovat. Také by měl nějaké názory. Pohledně to, co se děje kolem nás, jak se chová. Takže chystám také sérii Sociál. V této sérii se zaměříme na takové různé rozdíly. Už se na to těší. Jako každý youtuber vy můžete dát také otázky na Asku. Také se chystám vydat sérii Askuj mi. Yes, Askuj. No a počítejte s tím, že občas bude také livestream. Takže se máte na co těšit. Ze začátku se pokusím dát to do toho co nejvíce a budu se v tom určitě rozvíjet a bavit vás. Proč být youtuber? Protože mě to baví. Je fakt, že si myslíte, že teprve začíná, to proč by mě to mělo bavit? Tak já nevím. Těšil jsem se, že natočím první video a tato možnost se mi teda naskytla. Natáčím vlog, natáčím úvod. A natáčím ho dokonce i pár hodin poté, co jsem tyto dárky dostal. Je 23 hodin 18 minut a já to točím vlog. Pro vás. Takže pokud tedy se těšíte a pokud věříte, že tento kanál může uspět jako jiný kanál, jako je například Atty Show, Hogi a podobně, tak byste mohli dát nějaký subscribe, palec nahoru a očekáváme další zajímavé výtvory. Možná, že většina z vás mi asi nedá subscribe jenom potom na tom úvodu. Ale počítám s tím, že třeba v budoucnu se něco nahrne. Ale nejsem žádný lovec subscribe. Mně stačí aspoň nějací lidi. Nějací lidi, kteří chtějí znát i můj názor. A proto nezapomeňte dát aspoň ten like. Každý bod se počítá. Děkuji moc, že jsem se mohl zde ukázat. A tak se uvidíme brzy u dalšího videa. Nařízkovanou.